Zdarek těmu druhého dílu. No. Celkově vlastně u osmého dílu, ale u druhého dílu, u druhého dílu Crash Bandicoota, vole. A minule jsme viděli, že jsme dokončili tady tu celou pasáž a udělali jsme dokonce bosse a teď můžeme do druhého patra tím, že půjdeme tady a dáme Ečko up. A Crash říká, nebo ukazuje, že má řad like, takže dík. To je pohodička, i když to, no nevím. Tak máme tady vlastně druhou pasáž, která se jmenuje, no která se nějak nejmenuje, ale je to lednita a my zase budeme poradit, dáme tady Snowbees a Cortex, snad se to trvá nebo kdo? Čemu se směš, ty hajzle? Jinak líbí se mi, že tady se vlastně dali hlas toho Cortexe v tom remasteru z toho, kokot, z Crash Team Insanity, tam se mi hodně líbil ten jeho hlas a jsem rád, že vybrali zrovna jeho, že bo ten je taky dobrý, sice ten z PlayStation jedničky už asi nežije, to je škoda, ale Crash Team Insanity tež dobré. Nebo jako byl to jediný takový PlayStation 2 díl, se za autama, který mě bavil, jinak moc ne. Asi Team Racing, nebo tak se to jmenovalo, ten Crash? Ty auto zle. Tak, kolik to potřebuje Beren? 25, takže to asi nemá ani cenu brát. Jako znamená, že chce získat všecky. Protože tady je zase secret. Tady potřebujeme červený krystal, nebo tak nějak. Tak, tady byl prostě nějaká želva. Zlostnama, která vole... Tu nemůžeme zabít ani tím, že je sklouznem, ani tím, že se protočíme, ani když skočíme. Protože tenhle ty vlastně nemusíme takhle. Bum, počkat si, jak on to zatáhne. A jdu aj zde. Tak, tady je prostě ten červený krystal, který nemám, takže to škoda. Aspoň to nabereme nějaké životy. Tak. No. Ať mu zrovna, já tady mám v klidu, že? Tak půjde taky speedrun, ty vole. A ne jak to je nič. Ne to je nička. A to bude si mít, že já to všechno znám, ty vole. Ta jednička byla vlastně... Ten zasraný led mě opět dojebal. Ta jednička byla... Můj nejméně hraný díl, to jsem skoro ani neznal. Oho, to jsem dal jak pan. Máme tady bonus. Akorát to nebývá tím, že když si umřeme, tak nám bonus dá, myslím, že je checkpoint. Tak, jabka si vemu, dík. Trošku fail. Nevadí. Druhý pokus. Tak, jako svému dík, mňam. Ty čo, toto co bylo, vole? To jsem dal ani nevím jak. Hrdeme si křížek, vrátíme se. A krásný život, druhý. Počkej, ne, první, aha, what the fuck. Tady si pamatuju, že jsem na PlayStation 1 nevěděl, jak mám vyskočit, já furt, že proč to nejde, ne? A potom jsem zjistil, že udělám toto, tak vole, jsem přeskočil jak čep. Tak. A máme všecko. A můžeme jít z bonusu pryč. A získali jsme, no, dva životy vlastně kvůli. Když vlastně máme 100 jablek, tak získáme to, že? Život navíc. Dár. Skočíme dolů, bum. Jo, to vzadu nic není vlastně. Máme teď asi moje kopíráky, vole. A jestli nebudeš kopírovat nic, vole, to můj pohyb bude bylo. Co si myslí ten? A tyto kola máme, nebo známe je, vole, z jedničky. Máme 6 na životu, zatím to jde. Umřel jsem já někdy? Jo, vlastně. V jednom díle jsem umřel dvakrát kvůli tomto, jak jsem hledal ty dvě cesty, že? Tuším. Nebo ne? Tak máme sazovat polovinu, vole. Tady krystal nezískáme, jako neuděláme tu pasáž v jedničce. A ty červené krystály vlastně, no. Kterou nevím, jak získal vlastně ani. Tu jsme zapomněli The Warproom. Boom, loading The Warproom. Máme tady první kolo, vole, z toho. Z 5. Když požívám bosse, tak 6. A mám tady Air Crash. Zase vodní tu, kde bývají secrety. Myslím, že tady jeden secret je. Perfect run up to the dead platform makes it appear. Jo, takže tady by... Jestli si myslím, že to je ta správna, tak tady by měl být secret. Tak, na co, kdo potřebuje toto, vole? Dár, nějaká kytka, vole, co si myslí, vole. Jinak tento, takové levely, jak se tady mi baví, já nevím proč, ale strašně mi se mi to líbí. A hudba a tak, ten feeling. A vidím první secret.
Teď je otázka, jestli se k němu dostanu, protože musíme z těch beden. Z těch beden přeskakat na tu platformu. A tím vlastně se nám, tím vlastně se portneme do secret pasáže. To piče! To si děláš prdel ze mě, že jsem nedeskočil, vole. Kurva. Tak, to proskočím jak. Tak, a jděte. Jeb, a portne nás někde mimo pryč a bude tady loading the warp room, počkej, co? Cože, vole? Počkej, co? Počkej, co kurva? To si, jo, tohle je pro... Počkej, co? Já si prdo země. Discover and finish the secret... Jo, takže takhle, vole, tady získáme ten červený krystal, ty kokot. Už vím, už vím! Ale bohužel... Nevím, jestli to dám. Ty kurvo. Nějaký ježek mě... Nějaký ježek mě tu bude zabít. Co je ty pingvíne, vole? No toto je fakt jako těžká pasáž hry toto, kurva, ježek. No, dělej, vole, dej ty osni do hajzle. To, já prostě, on prostě neskočí, ne? Tak jebe mu. To bude asi nadlouší, protože... Ty vole, to jsem byl lepší. To jsem byl težak. Oho, ani nestih, ty vole, konečně to není let. Tato pasáž hry je taková docela dlouhá, vole. Adios. A kurva, tam byly dva životy. Tam je Umba Karna, já to chci. Kde je ten vykřičník? Padni, vole. Vykřičník, jeb. Takže se onem vrátíme. Jelikož fakt mám zajet o život... Hej. O život navíc. A Umba Karna, a mě přeskočil hlas. Co bylo? Vole. To je zase pasáž, vole. Já to prostě neskočím. Ty kokot. Už jsem byl? Tak rybnou, tak mu bakárna rybnou. Oh, a ty životy tady? Mňam. Další bakárna. Já bych měl nesmrtelnost, vole. Počkej, počkej. Nitra. Ještě, že mám ty Umba Karny. Tak beru život, že? Kdyby jsem měl tu nesmrtelnost. Počkej. To jsem jak přeskakal, jebeti. Dár, já jsem nejlepší, vyhovna. A černý krystal je můj! Tyko, už jsem se zlakl, že bych ho netrefoval, já si prdel. Červený krystal je můj. Počkej, to je bonus zas? Tak vemu si level navíc, že? Zase teda život. Což ne? Už jsem dělal zase, asi co nevadí. Dva životy navíc, pohoda. Teď jako mám jablek, doufám, že... Aha, tak. Celkově tři levely, jako tři životy navíc. Neber to, vole. Máme červený krystal. Umba Karna. Adios. Tak, ten mrcha pro svíští, jelikož tady vlastně nemáme ani... Jak získat všechny ty bedny, vole? Ale jako fakt jsem rád, že máme jasnou ten červený krystal, no. A i modrý máme, červený máme, žlutý nemáme, zelený nemáme. Pohodička. Nevadí. Zatím to mám. Kurva dost. Já tady je ten červený, že? Jeb. A kde tu jsou? Modrý, červený? A to vše, aha. Nahoře tuším, že budou, ne? Tady je jaký?
Tady je, bohatů jsou dva. Tu je zelený, nevím jak získat zelený, takže dáme si tady zase opět to druhé kolo. Kde jsme mohli získat ten secret, fajný. Perfect run, jo, tady je zase ta napověda, to vždycky, ale to v nejvědnici nebylo, vole. A v jednice nebyl ani ta, ten loading, je takový. To byl? Tak. 102 beren, ty vole, to mě pojeb. Kurtega. Tak, teď nám tu nehraje ta krásná hudba, ale můžeme dobře projít, jeb. Tady mi si Urtega funguje, když jsme na tom. A nebo, ne, no nefunguje, škoda. Když jsem to projel, máme přes ty bomby, vole. Tak. Zkusím tu se na všechny bedny. A mě zatím 20 beden ze stovky, vole. Tady jsou nějaké nitra, vole. Ale zatím to dáváme nic. Já to přeskočím, ne? Jak si prdel? Byl tam checkpoint nebo nebyl? Jo, byl, ne? Ani nepotřebuji, ne? Čekaj na žádnou platformu jak debíl, vole. Jak debíle. Kolik je tady bonusů? Jenom 8 beden? Čekaj, co? Co to je za... za bonus, vole? Ještě tady udělám jenom tuto. Ty kokot. Tu. Jebe. Uiii. Easy bonus, mora. Já beru bonusy, protože mám pak příjmy. To jsem to zajebal za uno. Tak, tady je bedna, to je ty kurvo. Z toho nebudeš plavat. Dobré. Tak to jsem fakt neviděl. Tady toto, myslím, že tam se objeví lepka, když neumřete. Tady jsem vlastně sbíral bedny pro nic za nic. A už ani sbírat nemusím asi. Dar. Jakož životu mám asi dost. A tam vím, že jsou životy, ale to se mi nechce skákat, protože bych zase umřel. Jo. Nebo a tam ani život není. Jo, super, padni do bomby, vole. Kam mám tu Urtegu? Čekám měl dvojkovou, ne? Neměl jsem dvě Urtegy, vole, kaž jsem ztratil tu jednu. To si fakt nepamatuji, že bych ztratil dvě. Protože tady prostě musí být nějaká bomba, vole. To co je? To co je? Prosím. Tvoje, já trvám jak šéf, ty kokot. Jinak, jak já jsem mluvil, ty vole, kde to byl, první nebo druhý díl? Tom, nebo nevím kolika ty. O tom Resident Evil 2 remakeu, tak ten si koupím. Snad, jak vlastně vyjde. Nebo dokonce předobjednám a 100% v den vydání zkusím nahrát, ty vole. Zkusím nahrát, vole, a nevím, jestli ale vydám video, protože nevím, jak na tom bude vlastně časově, protože to má být, myslím, že v zimě, vole. Jo, tuším, že v zimě, ty vole, a dáme si tady Beer It, což je sice, je to jízda na medvědovi, ale můj neoblíbený level, takže nevím, prostě není to moje oblíbené. Dělej medvěde, stavej, co si tu vole, chladíš prdel, jedeme bomby. Space jump, shift to run fast, OK, ty kokot. Kolik to je beden, 45? Jako tady nevím, jestli jsem schopný vzít všechny bedny, vole, bez hlavně bych umřel. Jako budu se snažit, ale stopit, že to nevím. Aha, tak to je jako už je potom levu, ty jebe. Počkej, co? To co bylo? Ten medvěd mi objel život, vole. Asi nemyslím, že mi chce umírat vši. Prostě to bude mu co nejvíc bere na ty životy, ale nevím, no. Checkpoint. Tady asi není žádný secret. Vím, že... Ty pičo.
Vím, že je tu secret na Medvedovi, ale to musím taky růžový level, protože myslím, že ještě dal. Kokot, jaké sochy, vole, tady budou, vole, dělat problémy, vole. Kokot, ale jedu jak, jedu bomby, vole, ani jedna smrt na Medvedovi. Což by mohl být rychlý level. Oh, pičo, Loch Nesska tam bude skákat. To je všecko? To je celý level? A svoně z hecu jednu bombu. 4 berny jsem mi nechal. Tak, ale osobně se asi nebudu vracet k tomuhle levelu, protože můj neoblíbený level asi nemám chuť si zahrát opět a znova. Loading the warp room again. Pan Hurtiga. Tak, co je medvídku? Užili jsme si spolu, vole, dost, takže... Tak, dám si tady Crash Crash. Což je můj... Počkej. Co to je za level? Hints that I can help you over dangerous obstacles. Wow, děkuji. A kurva. Nějak jak jsme jeli na tom Medvedovi, tak tu jeho otec a ten je tam na trošku nasadný, že jsme využili jeho syna, dějte. Ale co? To je zase koule? Já si myslím, že jedna z nahání medvěd, vole. Pane, zase je to kulička, no. Zase je to kulička. Ty kurvo. Jako celkem krátký level, ne? Nebo krátká kulička. Jo, tady je nějaká elektrika. Vole, padni. No počkej, tady je ta druhá místnost, vole, tu si pamatuju, ne? Tady mi dajme, co bude, ale. Nebo jestli to nějaký secret? Jo. Tady vidíte, že to, že tam je díra, ale vy uděláte tohle. Tohle ne, to jsem... Pičo. To jsem zrovna nemyslel, to je tam takhle uhříte jak buštík. Jak buštík na grilu, ale to, co dělám teďka snad. To mám 23 životů, hajt. Boom. Tak, musíte dát slide jump, abyste to vlastně překonali a dát tady boom. Tak, a kaká nastupeme? Počkej, co? Já jsem vzal zpátky, vole. Tak jsme tam šikali dvou bednám, jo? OK. Dvou bednám takhle riskuješ. Tak. Ty kokoliny, takhle jsem to skočil. A zas... Tady zase speed, boom. Tady nebudu používat ten slide, protože nevím, kdy je ta elektřina taková. Abych se nedojebal, třeba takhle, boom. A dík. Další život, cink. Checkpoint, zase speed. Oh, to jsem jak dal. Kurva. Nitro, to asi sbírat nechci, že? A ta kočka jak nestíhá, ne? Já jsem prostě nejlepší crash player, vole. Bonus. Kolik je tu? 13? To si vemu, že? Dáme taky trošičku speedrun. Ale jako... Osobně musím říct, že mi ta dvojka jako trošku udalíp, no. A je to trošku rychlejší s tím slidem než ta jednička, fakt. Kde to je, vole? Já jsem za 20 vteřin dal bonus, vole, nebo kolik. O, gem. Tak, jabka vemem a máme další život, 26. Musím aspoň nabrat tak 50. Což nevím, jestli je u mě reálné. 50, ty! 50 životů, nevím, jestli u mě reálný, jo. Počkej. Oh shit, taká dálka? Aha, už vím proč. Ne, já to nestih tu bednu jednu. Tu si děláš prda země, ale nebudu to hrát znova. Kurva. To mi posere, jak mi to odebala ta jedna bedna, vole. Já jsem myslel, že to ta kulička rozjebe a ta kulička, čest, já jsem malá najednou, pičo. Najednou jsi malá, že ty kurva. Najednou je malá kunda. Oh, a teď půjdeme do levelu, kde je... Počkej, to je poslední level? 1, 2, 3, 4, fakt že jo? Protože mi to úplně děláme rychle, máme tady poslední zelený level.
zelený level, máme tedy poslední level. Special gems hides behind something fake, tam psalo. Aha, tak to žimka je, nice. Snad. Dobre. Tak, odebem si tady křídlo, protože jsem nejlepší, vole. Tak, tady máme chameleona, vole. Či chameleona, to uhoře, ne? Je to uhoř, ne? Nebo dodává elektřinu do vody, uhoř. Tak, bum. Tak, tady dáme životy, to je 20 jablek, myslím. Nebo 40, asi 40, no. Tady je nějaká zubatá myš. Nebo myš se zubama. Tak půjdeme doleva, bo já nevím. Já to nevím. Oh. Já to nevím, co bylo na té druhé straně, ale. Počkej, já se chci vrátit, ale. Kurva, moje hurtega, já se chci vrátit, bo nevím, co tam bylo. Tu myš jsem tu zabil, myslím, ne? Ne, je tu ale barel. Počkej. Co bylo tady, vole? Aha. Doufám, že to je to, co si myslím. A, je to tady. Kokot. Je to přesně tak, jak jsem, jinak zabiju všechny ty, bo jak se budu vracet, tak mi to nejebe. O, to jsme dali tak. Tady by měl být ten, ta cesta k zelenému krystalu, myslím. Co je, pane uhoři, chcete dostat čočku, vole, mezi oči? Tak na mě slyšíš, čau. Dík, pane zelený krystálku. Tak děláš si ze mě prdel, že já to dám jak šéf. A teď ke konci, počkej, jak 12, neměl jsem jich 37, beden? To se mi asi zdá, tam nebyla žádná bedna, byla tam bedna, ty kokot. Přece ta jedna bedna tam byla. Nevadí, proto se pak vrátím, no. Bonus! Tady je 14 berem, za 6 život, máš. To všecko? Taky rychlý bonus? To je trošku rychlý bonusík. A půjdu se vrátit pro tu bednu rychle. Tak nepůjdu, protože je zasraný uhoř. Tu bude ta, někde ta bomba, ne? Ne, to. Tady bude ta jedna bedna. Však co dělám, kurva, však to je nitro, však to buchne, ne? A proč jsi tu? Lego, no to schovně nasměroval ty jabka, ne? Kundy. Takže běž doleva, ale vpravo se vyhni. Počkat, ten jim zas, půjdem doleva. Aha. A to není fake, jo? O, tady nic není, když já nevím, co by tam mohlo být, no vlastně asi jenom poškrabu nohu, bo mi si vědí jak kurva. Tak. Dobrý den, pane myš. Kolem zvýberen? 38. Ale zase já nevím, kolik tam je toho, vole, těch niter, že? Takže nevím. Dobrý den, pane, nevím, jak vás mám nazvat. Malý robotník, vole. Jako to tu nenechám asi, že? Už jsem vzal všechny ty bedny, vole. 25 životů. 26. Tak, no si pozbírám všechny ty. Není tu nadou secret, když půjdu dozadu. Není, jo, to už se divím, to je většinou takhle bývá tomhle kreši. Tak. O, zbývají mi 3 bedničky. Tady je jedna, zbývají mi 2, vole. Tady kde jsou jako. Počkej, co? Ty bedny, a tu jsou, nice.
Teď prosím neumři, bo se mi to nechce sbírat znova, kurva. A konec, a máme všechny kemy. Máme speciální, klasický a i růžový. Protože jsem nejlepší. Jinak popravdě teď ani nevím, co za bose ten druhý. Co je za bose, kurva, teď? Už je tajný krokodýl, nebo není? A já zívám, jak si. Jep. Super. Dobré, běž. Co je Cortexy, vole? Jste Komodo Brothers, aha. A co je koukou, já tě nechci, takže... To je si naser, vole. Prostě crash je crash. Direct attacks. Jo, to jsou tíhle, bratři. Tak to je jednoduchý boss, vole. Můj oblíbený boss tady je ten engine, no, trošku. Ale až ve trojce je ten engine. Můj oblíbený. Tady stačí vlastně běhat takhle dokola, bo ten jeden na bude házet čavly a ten... Dobrým, pane krokodýle, bum. Tak to je fakt, jak tu pěděte a budu stát tady a jděte, jak to hází, vole. Ale ten druhý aspoň jde podle mě, no. A ten by mi házet čavly, ne, bo ne? Oboje občuby, vole. Nic nehazí, jo? Co kdybych ho teď sejmul, že? Hajzle! Jeden je tlustý, jeden je suchý jak tyčka, vole. Aha, už hazí, vole, aha. Kochot. To je až postavím, já jsem musel žít do začátku. A mám tady finál bosse. Bum, co? Není to finál boss, ale je to jeden z bossů, takže bum. A celkem rychle to jde ta dvojka, ty vole, za dva díly mít jako ty dva. Dvě stage, ještě tomu speciálníma krystalama, tak? Mhm. Pohodička, ty vole. Tak, můžeme se podívat rovnou, jak je to nahoře? Už ani nevím. Ježíš, to je, tak to je moje nejméně oblíbená stage a... Nic to, že se vám rozčímu toho dílu. A uvidíme se toho příštího. Zatím čus.